Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych vám rád představil svůj nový tester. Nejdřív si ukážem, co všechno umí, a potom se podíváme dovnitř a okomentujeme si zapojení. Abych tak nějak na začátek shrnul jeho funkce, tak se dá použít jako umělá zátěž, dále se dá použít jako testovací zdroj pro ledky, a nebo jenom jako wattmeter, kdy připojíte vstup a výstup, a tady se vám ukáže, jaký výkon ze zdroje teče do zátěže. Takže jdeme k první funkci, kterou je umělá zátěž. Funguje to naprosto jednoduše, a to tak, že tady do vstupu připojíte zdroj, tady se vám protápí výkon, a tady pak můžete vidět výkon, napětí a proud, který odebíráte. Tady pak tímto potenciometrem si můžete nastavovat odebíraný proud a tím pádem si nastavit zátěž zdroje. Proud je volitelný v rozsahu od 0 do 10 A, s tím, že je dobrý, aby tady se protápělo tak maximálně 120 W, protože potom už je problém s přenosem energie z transistoru na chladič. Tak já tady mám připojený testovaný zdroj, tady mám takto zapojený vstup a já si teďka zapnu zdroj a zapnu tuto zátěž. Tady samozřejmě musím nastavit, že chci interní zátěž, protože můžu připojit i externí. A jdem na to. Tak a vidíme, že teďka dává zdroj 12 V, což asi nevidíme. A proud 20 mA, což tamhle svítí pořád, ten wattmeter ukazuje pořád 20 mA, a když žádný proud neodebírám. A teďka jdem pomalu zvyšovat. Tak vidíme, že to roste, když točím potenciometrem. V tuto chvíli už tady 2,65 A. A výkon se protápí na chladiči. Tady pak vidíme i výkon. Konkrétně teďka 65 W při 7,3 A a 11,4 V. A toto je maximum 9,62 A. Takže takhle si můžeme teďka napětový zdroj zatěžovat a zkoumat jeho charakteristiky, jestli klesá napětí. Teďka to, že kleslo napětí, tak je asi způsobený spíš těma tenkýma drátama, na kterých tam připojený, než tím, že by zdroj byl nějaký špatný. Další věc, kterou toto zařízení umí, tak je testovat různé LED moduly a ukázat nám úbytek napětí na nich. Takže já tady mám neznámý LED modul, teďka pominem to, že ty LEDky vidíme a můžeme spočítat, kolik jich tam je. A budeme předstírat, že o něm vůbec nic nevíme, takže já se takto do výstupu tady připojím plus a minus. Teďka tady mám vypnutou interní zátěž a místo toho si zapnu interní zdroj. Tak teď tester zapnu a můžeme na displeji vidět, že úbytek napětí je 18,3 V. Těch 20 mA tam opět svítí pořád, takže i když to vypnu, tak tam bude svítit. A já ten proud můžu ještě navýšit tady tímto vypínačem. Takže teďka napětí stouplo na 18,6 V. A vidíme, že LED modul svítí, takže tím si můžeme otestovat, jestli všechny ledky svítí, nebo jenom některé, můžeme se tam připojit nějaké testovací dráty a dotýkat se jednotlivých ledek. Tady pak tady proud. Takže ještě si zkusíme COBčko 100W. Jinak samozřejmě ten proud je hodně malý, aby jsme tím nic nezničili, za prvý, a za druhý by to bylo bezpečný. Takže teď tady připojím takto 100W COBčko, který není vidět na kameře. Tak tady 100W COBčko. A zkusíme si ho změřit. Takže slabě se rozsvítilo, protože ten proud je opravdu hodně malý a vidíme, že úbytek napětí je 25,7 V. Opět můžu proud trošku zvýšit a máme zde napětí 25,9 V. Takže to je spíš kvůli tomu, aby jsme viděli, jestli ledky fungují a případně v jakém rozsahu napětí máme použít proudový zdroj. Maximální rozsah zařízení v tomto režimu je nějakých 60 V, což je ještě bezpečné, protože u stejnosměrného napětí je hranice bezpečnosti někde okolo 120 V a ještě proud je hodně omezený. Poslední funkcí je obyčejný wattmeter, kdy já si zapojím jak externí zdroj, tak externí zátěž a jenom měřím výkon, který zátěže zdroje odebírá. Takže tady se k tomu můžu vzít zdroj, připojím si ho konektorem do vstupu. Jinak tady tato zátěž bohužel neumí měřit zdroje konstantního proudu, respektive neumí je zatěžovat, umí zatěžovat jenom zdroje napětí a na zdroje proudu vyvíjím vlastní zátěž. Takže tady mám takto vstup a tady si zapojím výstup a vstup zdroje teďka připojím na síťové napětí. Tak zapnu si měřič a zapnu si zdroj. Tak ledka svítí.
Tak ji otočíme, ten svítí do kamery a podíváme se, kolik zdroje odebírá. Respektive kolik ledka odebírá ze zdroje. Takže můžeme vidět, že napětí je 29,7 V a proud je 250 mA. Tak teď si něco řekneme k samotné konstrukci a zapojení. Takže asi se některým z vás nebudou úplně líbit tyto reprákové svorky, které máme jak na vstupu, tak na výstupu. Nicméně v práci máme wattmetr, který je přímo na 230 V a ten tyto svorky používá taky. A je to velmi praktické, protože když máte například nakrimpovaný kabel, tak ten se nám srká mnohem líp než například do zdířek pro banánky, kde by byla potřeba redukce. Dále zde tedy chladič od procesoru, tady takto síťové napájení dvoužilným konektorem. A podíváme se dovnitř. Tak a tady můžete vidět vnitřnosti zařízení. Bohužel je to jak to víc desek a není to jedna jediná deska, protože kolegové si postupně vymýšleli, co všechno to má umět. A takže já jsem nejdřív udělal jenom tu zátěž a pak jsem následně přidal ještě jeden test ledek a pak jsem ještě přidal zdroj pro to měřidlo. Takže tady mám takto jenom 12V zdroj s tímto malým trafem, který má za úkol napájet tento měřící přístroj. Pak tady mám takto transformátor z 230 na 12V, který vytváří napětí pro zátěž zdrojů. A dále napájí větráček a napájí taky tento transformátor, který z těch 12V dělá zpět nějakých 140 V a ty pak přes odpor napájí zdroj ledky. Tady pak jsou tedy jednotlivé vypínače, pak tady jsou odpory pro zdroj pro ledky a wattmetr ze spodu. Tady je pak podsvícený síťový vypínač a síťový konektor. Jinak v této souvislosti bych rád řekl, že pokud nemusíte, tak nikdy nedávejte součástky do spoda i do vršku krabice, protože pak se to nedá pořádně rozebrat. Tady to byla nutnost, protože jsem potřeboval na vršku krabice mít tyto konektory a display a takové věci, jak jsem musel. Takže jsem si nechal dost dlouhé dráty na to, aby tam nějak nepřekáželi, zároveň aby to šlo jak to odklopit. Nicméně opravdu je lepší to mít všechno v jedné straně krabice a pak vždycky jednu část úplně odstranit pro případ nějaké opravy a pracovat pouze s tou jednou polovinou. Tady pak mám samozřejmě svazek nízkonapěťových kabelů a kabel pro 230 V vede samostatně. Tak dostáváme se ke schématu zapojení. Je to taková složenina, protože se tam postupně přidával jednotlivé moduly, jak už jsem říkal. Takže začneme u této části. To je část, která má za úkol zatěžovat napěťové zdroje a ta v podstatě vychází z konstrukce Tomáše Kamenického z kanálu VXplor. A jediná úprava, kterou já jsem udělal, tak je, že jsem tady přidal další operák a tím pádem můžu mít bočník o menším odporu a protápět mi energie na bočníku, protože ten úbytek napětí se mě tady v tomto operáku zesílí a zbytek je podle Tomáše Kamenického, jak jsem říkal, takže tady už se pak pouze komparátorem porovnává signál referenci nastavené potenciometrem a signál z tohoto bočníku a podle toho se přivírá MOSFET, který pak reguluje tok proudu. Toto je tedy ten hlavní transformátor, za ním je pak usměrňovač se usměrňovačem motorek ventilátoru a ještě před usměrňovačem jde střídavé nízké napětí do dalšího transformátoru, který je převrácený opačně. Toto je transformátor z 230 na 9 V a toto je transformátor z 240 na 20, na 24 V. Takže tady už to napětí získáme trochu nižší než těch 230 na vstupu. Tady jsou pak dva rezistory, které mají za úkol limitovat proud pro ledky. Takže tady pak mám usměrňovač s vyhlazením normálně. A tady pak mám jeden 10-kilový odpor a druhý, který zkratovávám a tím pádem volí mezi nízkým a vysokým proudem. To pak samozřejmě jde do vstupu wattmetru, takže tady pak můžu z výstupních zdířek odebírat proud pro ledky. A tady pak samozřejmě tento wattmetr mě ukazuje úbytek napětí na těchto ledkách. Takže do vstupních svorek si můžu takto vypínačem připojovat tento zdroj proudu, respektive zdroj napětí s velkým odporem. A tady pak můžu připojovat umělou zátěž přes vypínač do výstupu. Možná jste si všimli, že vypínač pro vnitřní zdroj je širší, ale to je proto, že združuje dva vypínače. Jeden z nich vlastně takto připojuje primár trafa a druhý připojuje sekundár trafa. Poslední modul, který tady je, tak je ten s tímto malým transformátorem. Ten má pouze 0,35 V a napájí tento měřící přístroj. Na závěr bych ještě raz zmínil takovou jednu nepříjemnost, která je spojená s tímto wattmetrem. A sice ta, že on neodebírá proud jenom z tady tohohle zdroje, který má pro sebe galvanicky oddělený od zbytku, ale odebírá proud i z měřícího obvodu. V návodě to konkrétně píšou tak, že on při napětí pod 5 V odebírá odsud a při napětí nad 5 V odebírá částečně odsud a částečně odsud nějak. A to je právě problém, protože tím, že tento zdroj mám hodně měkký, že tady mám takto vlastně 20 kOhmů, případně 10 kOhmů, když jeden odpor přemostím, tak to vede k tomu, že toto napětí začne kolísat. Takže ono to původně bylo myšleno tak, aby tady bylo napětí od 0 do přibližně těch 110 V, aby to ještě bylo bezpečné. Nicméně tím, že ten měřák to lehce zatěžuje, tak to napětí na prázdno hodně kolísá a je přibližně do 60 V.
Takže možná by stálo za to použít nějaký jiný měřák, ale to už je spíš takový návrh pro ty, kteří to budou stavět nebo kteří budou stavět něco podobného. Tak aby si změřili odběr samotného měřáku, je to velmi nepříjemná vlastnost. Zvláště když tam člověk snaží udělat nějaké hezké externí napájení, protože samozřejmě měřící přístroje by měly mít napájení galvanicky oddělené od měřeného obvodu. To by bylo z tohoto videa všechno. Tady pak můžete vidět zátěž pro zdroj proudu, která je teďka ve fázi vývoje, proto ještě není v krabičce. Na to bohužel moje zátěž nejde použít, takže musím takto vyrábět ještě samostatnou.